Dobrý den, často nám píšete dotazy, jak to vypadá v zákulisí muzikálu Mauglí. Tak jsme si pro vás dneska jednu takovou reportáž z muzikálu Mauglí připravili. Zeptali jsme se pana Jiřího Korna, protože hraje v muzikálu Mauglí Pantera, což je šelma, tak jsme se ho zeptali, jakým způsobem se mu to prolíná do osobního života. To bych neřekl, že se mi to nějak prolíná do osobního života, ale vlastně každý představení nebo pokaždé, když jsem v kalichu a připravuju se na Pantera, tak se vlastně na to těším tak trošku. Je to podle mě velmi povedený muzikál a myslím si, že dopadl nad očekávání, že se divákům líbí a přináší radost dětem a nejenom dětem, ale i nám na jevišti. Zeptali jsme se pana Richarda Tesaříka, protože v Mauglím hraje Supa a Slona, tak která z těch dvou rolí mu více přirostla k srdci? Obě dvě mi přirostly k srdci, protože jsou obě dvě senzační. Slon to je solo takový a ty se povím baví, to je jak vystřižený z Disneyovky, že? Takový ten šílený kvartet, vždycky mají medvědi čtyři nebo čtyři supové nebo tak, to mě baví. No. Navíc tam i zatancuju. Lucie, ty hraješ muzikálu Mauglí vlastně Rakšasí, což je matka vlčice. Mě by zajímalo, jestli to má nějakou spojitost vzhledem k tomu, že vlastně čekáš teď dalšího potomka, jestli to třeba zase v tobě zažehlo nějaký mateřský půdy, tahle role. Tak matku jsem už hrála, jo, v podstatě už jsem měla backingu, když jsem začala hrát, takže mateřský půdy už tam byly, ano, ale byla to náhoda a teď po druhé úplná náhoda, takže ale režisér mi teda řekl, že není problém, že naopak je to žádoucí vzhledem k tomu, že Becky to nechaj. Vzhledem k tomu, že tam říká šakal, že vlčice si pořád pořizuje mláďata, takže vyloženě se tam o tom mluví, takže je to v pořádku, že můžu klidně s břichem až do 9. měsíce, jak budu vládat. Já tady hraju až druhý půlce a sezona byla senzační, navíc nebyla moc velká zima, to bylo super. Uplynulo to příjemně, jako já si nemůžu stěšovat, kdyby ta další sezona byla taková, moc by se mi to líbilo. Venku je určitě už hezky, ale není hezky jenom venku, ale je krásný i tady u nás v našem obřím terárku, kde máme takovou džungli nádhernou, tak se sem přijďte podívat a myslím, že nebudete litovat. Každopádně mi dovolte, abych vás pozval na pár posledních představení během června, protože věřím, že to stojí za to.